Neboj se, Jamesy, už tam skoro jsem. A mám tě. Díky, Samé. Tady jsou dva lístky na premiéru mého nového špionážního filmu. Budou tam nejlepší kaskadérské kousky všech dob. To zní skvěle, Normane. Jen dávej pozor, ať ty kousky nejsou příliš nebezpečné. Ano, Samé. Honička v autech vypadá fantasticky. Točíš to všechno, Sáro? Točím, Normene. Zaměř na tu stěnu z prázdných krabic, Jamesy. Bude to naprosto senzační bouračka. Nedokážu to. Neboj se, Jamesy. Zavolám požárníka sama. Tenhle Ryan McChin je naprostá špička. Připomíná mi mě za mlada. To je James. Jede v neovládaném vozíku směrem k přístavu. James Jones jede v neovládaném vozíku směrem k přístavu. Vždyť jsem to říkal. Pomoc! Kde to jsem? Neboj se, James, jsem za tebou! Mám tě. Páni, skvělá akce, strýčku, Samé. Měl si narazit do těch krabic. To abych si dělal ty kaskadérské kousky sám. No, možná jsou ty kaskadérské kousky až příliš fantastické, Normene. Promiň, Samé, ale neboj se, už nám zbývá natáčení jen jedné scény a v té není nic nebezpečného, slibuju. Dobře, Normene, tak hodně štěstí. Jake Bond, super špion. Scéna 57. Rozhodující souboj ve zločinném doupěti. Akce! Pane Bonde, čekala jsem na vás. U všech rukavy. Můžu s radostí oznámit, že je radar 100% zdravý a spokojený. Hurá! Stejně to moc nechápu, Lizzy. Proč tedy radar nebyl poslední dobou ve své kůži? To netuším. Výborně, zaslouží si svou oblíbenou čokoládovou odměnu. Ne, Elvisy. Čokoláda může psům opravdu uškodit. Dával jsi mu poslední dobou hodně čokolády? No, ne. Jo, možná trochu. Záhada vyřešena. Trevor Evans visí z okraje útesu. Trevor Evans visí z okraje útesu! Penny, ty a já pojedeme ve Venuši. Elvisy, zavolej Toma s vrtulníkem. Rozumím, Samé! Jdi na to, chlapče, jsem na tebe pyšný! Už se jede požárník sám! Už ho vidím! Jemikote! A je to! Musíš být opatrnější, Trevore. Mohl ses ošklivě poranit. Máš pravdu, Samé. Myslím, že bych už neměl šplhat na stromy. Je to hlavně moje vina, že si lezl na ten strom, Trevore. Moc mě to mrzí. Potřebovali jsme jen najít tu lišku. Lišku? Je mi to vážně líto. Zapomněla jsem, že jsi mi říkala, že je to divoká šelma. Protože mi připadala jako pesk, tak jsem jí otevřela klec, abych jí nakrmila. Myslíš tuhle lišku? Ano, to je ona. Já a Norman jsme ji hledali, ale nemohli jsme ji nikde najít a vrátila se. Našla si sama cestu zpátky. Zdá se, že pochopila, že je čas na krmení. No, a zdá se, že jsou všichni spokojeni. To teda znamená, že tentokrát vlastně za nic nemůžu. Počkej chvilku. Řekl jsi, že některé lišky jsou jako psy. No, tahle možná nebyla.
Nebo jsem měl možná na mysli jiné zvíře. Vlka? Pandu? Rybu? Jednorožce? Jsme připraveni? Požárník Sam připraven, pane. Požárnice Philipsová připravená. Požárník McKinley připraven. Požárnice Morrisová připravena. Mala by jedna připraven. No, to je uklidňující. Tak, představení může začít. Ahoj, Ponty Pandyové. Výborně, Elvisy. Ano, výborně, Kridlinkne. Vždycky jsem věděl, že to dokážete. Tak vyklidíme pole. Zpátky na stanici. Jen doufám, že to Mike zvládne tak dobře jako já. Ahoj, Ponty Pandyové. Chci vám představit nového člena své kapely. Brnkmistra 2000. Je to místo, které znám. Ten nový člen vůbec nehraje jako Elvis, co taky? Ale bude, pust to trochu rychleji, čau. Jem. To ne, Elvis opravdu takhle nehraje. Tati, musíš přestat. Někdo musí zavolat požárníka sama. Kytarový stroj Mikea Floda se vymknul kontrole a způsobil požár na pódiu. Elvisy, ty a Ellie jeďte Jupiterem. Penny, ty a Arnold. To bude vážně úžasné. Moment, kde jsou vesla? Nejsou tady. Nemůžeme použít něco jiného? Hasící lopatky. Ty budou nejlepší. Ah, pozor, Normene. Teď jsem ztratil pádlo. Myslím, že na něj dosáhnu. Ale ne, teď jsem ztratil to svoje. Unáší nás to pryč. Teď můžeme dělat jen jedno. Pomoc! Co to je? To je Norman a Derek. Ale ne. Samé, pomoc! Nemůžeme zpátky. Chytněte se pro vazu. Díky, požárníku Same. Děkujeme. Měli byste oba být mnohem opatrnější. Promiň, Same. Stříčku Same, podívej se tamhle. Ale ne. Musíme si s tím poradit, než se rozšíří. Kde jsou ty plácačky? Cože? Ty měkké lopatky. Ta, totiž to je tak. Použili jsme je jako pádla. Naposled jsme je viděli, jak plavou po řece. Je to všechno Normanova vina. Je mi jedno, čí je to vina. Když si s tím ohněm hned neporadíme, rychle se rozšíří. Nic zlomeného, jen pohmožděniny. No, aspoň že tak. Co se tady u všech hadic, prosím vás, dělo? Dostávali jsme se do formy. Doufám, že jste se rozcvičili, než jste začali. No, já... A začínali postupně. Nedaleko mlýna vypukl lesní požár. Moment! Kam se to všichni chystáte? Tahle posádka není schopná služby. Ale v lese je požár. Obávám se, pane, že to bude na nás. Co? Oh, ano, ano, jen si vezmu helmu, jistě. Ah!
Držte se dál od ohně. Pomoc tu bude co nevidět. Kde je zbytek posádky, pane? Vysvětlím ti to potom samé, ale teď jsme tu my a jsme připraveni k akci. Tak dobře, musíme ten oheň zvládnout. Vezměte hadice a já začnu oheň udusávat. Gol? Zapomeň na fotbal, Normene! Teď dávej pozor na... Jídlo! Mamma mia! Co si to udělal? Moc se vám omlouvám. Uklidím ten nepořádek. Ty vyndej tu salámovou pizzu z pece a odnesi Benovi do přístavu. Dobře, Belo. To není fér. Přijdu o celý zápas kvůli téhle hloupé pizze. Tak a takhle se útočí. No a takhle se brání. Tady už nemáme co dělat. Můžeme jít klidně domů. A takhle se dělají nůžky. Oho, moje záda. Ta pizza voní trochu kouřově. Trochu moc kouřově. Galene! Pomoc! Hoří! Hoří! Gól! Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Požár na kopci v Pontypandiovském parku. Penny, my půjdeme hasit oheň z úpatí kopce. Elvisy a Ellie, vy evakuujete všechny z toho stánku. Vzduch 100%. Jsem rád, že jsou všichni v bezpečí. Když dojde k požáru na svahu, je moc důležité stát pod plameny, protože oheň a kouř se velice rychle šíří nahoru. Omlouvám se, požárníku, Samé, omlouvám se, Belo. Chtěl jsem se tak moc dívat na fotbal, ale měl jsem se soustředit na ty pici. Rozumím ti, Normene. Nakonec, já mám ráda fotbal stejně jako ty. Opravdu? Je, tady jsi. A visíš vzhůru nohama. Paráda. Norman se plete. Ty se bojíš mě a ne naopak. Tohle je určitě jeden z těch podzemních toků. Ale ne, Mandy se proměnila v netopíra. Buď ticha, Normene Pricey. Pomoc! Zní to, jako by byla dost hluboko. Zavolej požárníka sama. Mandy Flodová uvízla v jeskyních. Vypadá to, že půjdeme zpátky do hor, Samé. Vezmeme hydrus. Co se stalo? Slyšeli jsme výkřik. Nebojte se, znám ty jeskyně. Opatrně, Samé, ten tunel se někdy zatopí. Je to moc nebezpečné. Pomoc!
Neboj se, Mandy, jdu pro tebe. Jsi v pořádku, Mandy. Tady máš vodu. Děkuju, Benny. Uklouzla jsem, ale myslím, že jsem v pořádku. Spadla jsi hodně hluboko. Tak co myslíš, Penny? Nemůžu ji vynést nahoru. Není tu pro obě dost místa. Musíme najít jiný způsob. Chtělo by to přírubu. Co je? Hasičský už alarm zní. Co dál bude, sám to ví. Každý problém vyřeší, úsměv tvůj ho potěší. Sam jede přímo k vám, všechno zvládne, už jede přímo k vám. Požárník sám, srdce velké on má, každý problém se vyřešit dá. Požárník sám. Žabí fantazie. No, nevypadá to koupaliště krásně? To rozhodně vypadá, Brownin. A překontroloval jsem bezpečnost, tak ať vám to vystoupení vyjde. Moje žabí fantazie bude úžasná. Děti z Ponty Pandiova předvedou zvláštní vodní tanec v kostýmu žabiček. Moc rád bych to viděl, ale dnes vedu výcvik požární ochrany lesa. Léto teprve začalo a už je takovéhle vedro. Škoda, že jsem nastydlý. Pravý požárník provádí výcvik na maximum. Ať je zdravý nebo není. Krydlíkne! Skvěle, žabičky, úžasné. Jak to vypadá s grilováním, Trevore? Všechno připraveno na večer, Majku. Pěkně si tu volavku opravil. Děkuju. Kapka super lepidla všechno spraví. Ale ne, asi budu potřebovat víc toho lepidla. To bylo skvělé. Tak, Jamesy, teď vyzkoušíme velké žabí finále. Jamesy. To bylo opravdu žábo velkolepé. To není fér. Jak to, že je James velká žabí hvězda? Protože si James přečetl všechno o žábách a o tom, jak se pohybují. A strašně dlouho cvičil tanec v těch ploutvích. Je to opravdu těžké. Ha, dokázal bych to mnohem líp než James. Hele, jejda a... Normene, buď prostě rád, že jsi normální žába jako my. Ale já chci být hvězda vystoupení, aby lidi tleskali mě. Mně. Mně. Tak a jdeme na to. Tak dobře, první část víte. V téhle mlze to bude jako hledat jehlu v kupce sena. Bude omezená viditelnost, takže poloviční rychlost a zkusíme nejdřív na západ od Ponty Pandiovského ostrova. Kam to jedeme, tati? Můžeme jim pomoct najít Toma. Viditelnost je horší, než jsem si myslel. A prout je dost silný. Lodní motory. Jsem tady, haló, jsem tady, já jsem tady. Radar nic nezaznamenává. Tomu v člun je možná moc malý, aby byl vidět. Mějte všichni nastražené oči i uši. Neslyší mě. Hej, tady jsem. Haló, tady, haló, tady jsem. Kdybych tak zase byl zpátky ve svém vrtulníku.
Vítr jde od severovýchodu. Příliv se vrátí za 3 hodiny. Navíc je tu silný mořský proud. Tady. Tady by měl Tom být. A sám hledá tady. Na špatném místě. Na špatném místě? Samé? Slyšíš mě, Samé? Ano, poslouchám tě. Musíš změnit kurz. Tom by měl být na západ od Ponty Pandiova a mnohem dále od břehu. Víš to naprosto jistě, Charlie? Lovím tu ryby už roky. Jsem si tak jistý, jak si jen může každý rybář být. Penny, Bene, slyšeli jste Charlieho? Měníme kurz. Rozumím, Samé. Držte se, děti! Bude to opravdu tam, kde jsi říkal, tati? Doufám, Sáro. Opravdu doufám. Nevím, jak se tu ještě dlouho udržím. Motor? To je loď! Hej! Hej! Jo, vy jste skvělí. Našli jste mě. Tady jsi, Tome! Děkuju vám. Myslel jsem, že tu budu takhle plavat pořád. To musíš poděkovat Charliemu, to on řekl, kde tě najdem. Ahojky! Díky, Charlie. Nebýt tebe, byl bych pořád ještě ve vodě. Jsi formát. Myslím, že se mi něco dneska přece jen povedlo. Náš táta je nejlepší. Nejskvělejší táta na světě. Kdo s tím souhlasí, ať zatroubí. Zůstaň tam, Gerete. Jelikož jsem dračí král, chci ještě provést pár posledních úprav. Když bude mít dračí král svého ohnivého draka, bude to největší král všech dob. Podívejte, můj drak. Ten je úžasný. Je skvělý. On hoří. Co? A žene se na nás. Ale ne. Jede přímo k nádraží. Myslím, že radši zavolám požárníka sama. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro besní. No, to jsou mi věci. Drak chrlící oheň zapálil přístřešek pro besí. Moje besí je v tom přístřešku. Už je. Celý požár je uhašen a besí je v pořádku, pane. Děkuju, Samé. No, Elí, sice jsem dneska nebyl v kouřové komoře, ale za to jsem bojoval s ohnivým drakem. To je pravda, Elvisy. Jevinkote, vypadá to, že Norman dostane pořádně vyhubováno. Od požárníka Sama? Ne, něco horšího. Normane Price, nemohu ani uvěřit tomu, že si malem zapálil Nelly velitele stanice Stýla. Měla byste vědět, že je to Bessie. Bessie velitele stanice Stýla, jak to? Promiň, mami, fakt jsem to neudělal schválně. Vím, že to byla nehoda, Normane, ale hrál jsi se sirkami a to je věc. Tak? Všechno je srovnané. Díky, necháme ty díly tady, dokud je nebudeme moct vrátit. Pardon, ještě jeden díl.
Pufflepuff a Norman spadli do řeky. Lady Pufflepuff a Norman spadli do řeky. Elvisi, vezmi Saturna. Jsou oba ve vodě. Toho psa unáší prou. Moje parkové rolky. Buďte klidní, najdeme je. Vypustím Saturna. Teď. Tamhle je. Normane, chyť se tohohle. Norman je v pořádku, Elvisi, ale nevidím toho psa. Saturn našel Lady Pufflepuff. Míří rovnou na široké moře. Nemůžeme ji včas dohnat. Můžeme, když to vezmeme s kratkou. Připrav se, Penny. Halo, Elvisi, Lady Pufflepuff je s námi a je v pořádku a olizuje mě. Normane, víš, když jsou zvířátka v nebezpečí, jejich majitelé by je neměli zachraňovat sami. Měli by volat záchranáře. A nikdy si nehraj u vody, pokud s tebou není někdo dospělý. Mrzí mě to. Ale prokázal si zájem. Možná už bys mohl mít vlastního psa. Kdepak? Psi jsou zlobiví. Řekneš jim, co mají dělat a oni dělají něco jiného. A vždycky jsou s nimi nějaké potíže. To mi někoho přijde. Hrad míří severo-severozápadně. Rozumím, Bene. Je to všechno moje vina, Normane Pricey. Nic se nám nestane, Manty. Ta věc je plná vzduchu, tak se nemůže potopit. Ale ne, už zase ty kša. No, ne, nech toho. Jdi pryč. Vydrž, Mandy, vydrž, Normane. Klouže to! Děkuju požárníku, Samé. Děkuju, Elvisi. Moment, jak to? Omlouvám se, požárníku, Samé, ale může za to ten hnusný racek. Normane, byla to tvoje vina. Měli jsme počkat, jak nám táta říkal. No, Mandy má pravdu. Měli jsme počkat. Promiň, Majku. No, hlavně, že jste si vzali po naučení. Pamatujte, že bezpečnost je vždy na prvním místě. Já jsem rád, že jste oba v pořádku. Zachránili jsme i ten skákací hrad. Teď ho musím spravit a znovu nafouknout. Díky, Normane. A až bude hotový, Majku, můžeš si zaskákat jako první? Veliteli Stýle, jak to vypadá s tím marakujovým dezertem? Slíbil jste, že řeknete Elvisovi, aby mi s ním pomohl. Zapomněl jsem. Pardon, Dillis. Ale ne, ta rybičková slavnost začíná za půl hodiny. Grdlikte, potřebuju vás okamžitě v kuchyni. Je mi líto, veliteli stanice Stýle, ale mám hrát na rybičkové slavnosti, nemůžu zklamat své fanoušky. Ale já potřebuju, abyste udělal dezert. Někdo říkal, že potřebuje dezert? Ale ne. Vidím mojí To nejsem já, pane. To je můj bratranec. Jsem Jerry Lee.
Jerry Lee Cridlington. Další Cridlington? Oh. Měl byste říct Jerrymu. Je ještě lepší kuchař, než jsem já. Tada! Marakujový desert s pekanovými ořechy. Zaleď s námi noc ten vlak, Tome. Spolehni se, Samé. Normaxo, hele! Ten tvůj telefonát zabral! To je UFO! UFO? Yeah, venčelci! Normene? Pst, schovávám se před venčelci. Je mi líto, Samé, budeme se muset vrátit do záchranného střediska, dokud nepřestane ta sněhová vánice. Je tu strašně moc sněhu. To je sníh. Vysaď mě tady, Tome. Skvělé! Na střeše je vetřelec! Normene, to je strýček sám. No jasně, že jo, věděl jsem to. No tak. Moc mě to mrzí, Samé. To mě naučí, abych nenosil na hlavě kartonovou krabici. Myslíš astronautskou helmu, Garrett? Pojďte sem honem, mraky se zvedají. Moc se ti omlouvám, že jsem si z tebe vystřelil, James. Já jsem tomu stejně nevěřil. Vím, že mimozemšťani nejsou. Jasně, že jsou. Jeden byl včera v noci u nás doma. Vážně? Jo, byl to zelený mužíček se sedmi očima, sedmi chapadly, fialovým knírem a... Jo. Polární záře. Aurora Borealis. No, není úžasná? Řeknu vám, co je opravdu úžasné. Norman na chvíli ztratil řeč. Malý krůček pro Normana a velký krok pro lidstvo. Voda 100%. Arnolde, vypni elektřinu. Penny, ty pojď se mnou nahoru hasit. Rozumím, Samé. Proud vypnut. Sundal jsem si uniformu pro záchranu zvířat! Jsem připraven hasit požár! Je mi líto, Elvisi, už je pozdě. Požár je uhašen. Moment, není pozdě. Ale jak tohle no? Dala jsem spoustu pic do naší trouby a zapnula ji na maximum. Ale ne, možná tam taky hoří. Jsem na cestě! Vzduch 100%. Proud vypnut!
mě to mrzí. Poručil jsem všem nacpat plnou troubu. Asi jsem byl trochu rozkazovačný. Trochu? Vím, že jste se snažili pomoct dědovi Jamesi, ale měli jste počkat na rodiče, aby vám s tím pomohli. Promiň, Same, měli jsme na ně dávat větší pozor. A teď nebude mít dědeček žádnou pizzu na tu slavnost. Myslím, že vím, kde můžeme sehnat nějaké jídlo. Doufám, že Sam přinese brzo nějaké jídlo. Já taky. Mám vážně hrozný hlad. Sam už je tady. Co pak asi přinesl? Oh. Ale... No to mě teda podržte. To není možné. Bela Lazaňová. Bela Lazaňová. Bela Lazaňová. Tak ráda vás všechny zase vidím. A když řekl požárník Sam, že máte pohotovost, rozpálila jsem pec na pizzu. A udělala tolik pizz, kolik mohla. Dveře jsou zablokované, je tu příliš mnoho krabic, musím jít nahoru. Páni, ještě nikdy jsem nenesla tučňáka do schodu, ale všechno musí být někdy poprvé. Bude mi chutnat jídlo Udlis, bude mi chutnat jídlo Udlis. Proč jsem jen souhlasil? Udělá určitě zase ty plněné papriky. Je mi ne! Pomoc! Myslím, že bych měl zavolat požárníka Sama. Tak jste zpátky. Jak to šlo? Nenašli jsme ho. Co? Požární hydrant? Ne, toho tučňáka. V obchodě Dillis Priceové došlo k požáru a Dillis s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. V obchodě Dillis Priceové došlo k požáru. Dillis s tučňákem jsou uvězněni v prvním patře. Ano, tak. Eli a Arnolde, vezměte si Venuši. Rozumím, Sam. Penny, Elvisy, my pojedem Jupiterem. Myslíš, že by to mohl být ten samý tučňák, Sam? Pravděpodobnost je dost vysoká, Elvisy. Se Normene, Sam už je na cestě. Eli, my budeme hasit požár. Elvisy a Penny, vyjděte pro Dillis a tučňáka. Požárnice Philipsová, požárník Sam, vztuch 100%. To je ten tučňák! Rychle, Elvisy! Tak ahoj, tučňáku! On smrdí jako ryba! Omlouvám se, že jsem nevrátil toho tučňáka do zoo. Myslel jsem si, že bych chtěl bydlet u nás doma. Musíš vědět, jak se o zvíře starat, než si ho vezmeš k sobě domů, Norman. Zvířata jsou chována v zoo ve správném prostředí a starají se o ně odborní ošetřovatelé. A já jsem měla být opatrnější s těmi svíčkami, Same, a nezatarasit dveře těmi krabicemi. Jsem si jistý, že už to nikdy neuděláš, Dill. Z Ponty Pandiovského ostrova byla vystřelena signální světlice. Penny, připrav Neptuna. Elvis je na cestě. Dva, prohledejte ostrov. Já pročešu moře kolem něj.
Ano. Mene, odplaval jsi vážně hodně daleko. Pořád mě odnášel proud. Hledají nás na ostrově. Ale my jsme tady. Tak co? Nic, Penny. Samé, na ostrově nejsou. Nemůžu být daleko. Hledejte dál, já pojedu na sever. Hej! Jsme tady. Vyť, že tu nezůstaneme, že ne? Kdepak? Ne, když nás Sam a jeho tým hledá, najdou nás. Vidíš? Je tu Ben a Hana, našel jsem je. Jedeme za vámi. Je to moje vina, Samé. Měl jsem zastavit, když mě to rameno začalo bolet. Každý z nás občas přecení své síly, Bene. Ještě štěstí, že jsi měl sebou Hanu. Jsi v pořádku, Hano? Nedokončila jsem to. Tak jeď. Dokonči tu výzvu. Vážně? No, možná bude potřebovat malou pomoc. Do toho, Hano! Letíš jako vítr! Je! Zvládla jsem to, jo! Samozřejmě, že jsi to zvládla, Hano. My jsme to věděli, viď? Ano. Tak, zatleskejte nové pontypandiovské vítězce kajakové výzvy Haně! Zdá se, že je to hotovo, pane, a pořád ještě zbývá trochu posypu. Báječné! Tahle stará metoda třepy funguje jako... Jsem v pořádku! Ještě, že nám zbylo trochu posypu, pane. Třepy, Samé? Třepy, Elí. A dost! Už s tebou hrát nebudu, Normene. Ani s tím hloupým tučňákem. Oh, no poslouchej ho, Pengu. Pojď, my jim ukážeme. Normene! Ale, tak dost! Zastával jsem se tě. Řekl jsem všem, že jsi hustotučňák, ale ty mě jen schazuješ na zem a strapňuješ mě. Derek má pravdu. Jsi hloupý tučňák. Je můj reflektor. Všichni pryč z ledu. Já nemůžu. Musím zavolat požárníka Sama. Norman Price je uvězněn na hořícím kluzišti s tučňákem. Norman Price je uvězněn na hořícím kluzišti s tučňákem. Říkal s tučňákem? Honem vezmem Jupitera. Tohle se nedá vydržet. Budu muset popojet někam jinam. Krydlinkne, potřebuju vaši pomoc. Musím kousek couvnout. Řeknete mi, kdy mám zastavit. Dobře, pane. Můžete, pane. Můžete. Ne, co to je? Krydlinkne. A kde je? To bylo naprosto senzační. No, protože jsi seděla uprostřed. Tak dobře, kdo je další? Já! Tak jo, děti, dvě další místa. Thank you.
Rozejděte se, prosím. Tady není nic k vidění. Joe, Lizzie, pojďte se podívat na tohle. Tak jo. Ty? Zůstaň tady. Opatrně, tak. Všechno v pořádku, pane? Co byste řekl, Kridlintne? Ale ne, Rachejtle. Hoří. Ve stanu, tam, kde skladují Rachejtle. Hoří ve stanu, kde skladují Rachejtle? To by mohlo vystřelit jako raketa. Hoří ve stanu, kde skladují Rachejtle. Potřebujeme, aby se zvrátil Samech. Rozumím, pane. Držte se všichni dál. Ty Rachejtle mohou kdykoliv vybouchnout. Majku, co jsi to udělal? Já vím. Penny, pokrop ty krabice s Rachejtlemi. Já se postarám o ten okolní oheň. Já. Tak kdo si se mnou bude hrát moje hry? Já! Cokoliv kromě vyrob mumy. Ale tahle hra se jmenuje Připíchni ocas strašidelné kočce. Necítíte tu taky kous? Můj dům! Můj netopír! To je taková pohoda a klid. Kavárna hoří! Stát! Musíme zavolat požárníka sama! Pip, pip, pip! Pip, pip, pip! Snímaná plocha! Kuchyně je volná! Velitel stanice Steel konečně přestal útočit na karamelová jablíčka. Jo, je právě tady. V kavárně u celé ryby došlo k požáru při dětské slavnosti. Je to čím dál tím horší. Lehněte si všichni na podlahu! Připlácněte se co nejvíc! Honem, uděláme, co říká Benny! Dveře jsou zablokované a děti uvězněné uvnitř. Elvisi, vezmi hadici, já vezmu páčidlo. Vzduch 100%. Připraven, Elvisi? Připraven, Same! Držte se všichni vzadu! Jeden po druhém, podejte mi ruku a držte se při zemi. Výborně, Mandy, pojď ke mně. Kde jsou Sára a James? Všechny děti jsou venku, pane, ale držte všechny stranou, dokud ten požár nebude pod kontrolou. Světlení. Ale ne. Oheň u flodu! To nic, pane, všechno mám pod kontrolou.
moje ubohé, nevinné městečko. Podívejte se na mé neuvěřitelné cirkusové ovce. To je teda zábava. Počkej, až je uvidíš skákat přes třesoucí se věž z porcelánu. Skočte mé vlněné zázraky. Ovce, tohle si nezaplatila. Asi bude lepší zavolat požárníka sama. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí. Po celém Pontypandiově pobíhá stádo ovcí. Zní to, jako by běželi sem, pane. Ne, můj model městečka. Musíme rychle jednat a vytvořit blokádu. Budeme potřebovat, aby sem Arnold, Ellie a Elvis přivezli všechna vozidla. Tak budeme moct zablokovat tuhle ulici a tuhle ulici a ty ovce naženeme sem. Rozumím, Same. Budem potřebovat uniformy pro záchranu zvířat. Sehnali jsme dohromady splašené ovce, pane. No tak to jsem rád. Počkej, ty uličnice!